Čuste lidi, já vás zdravím u mého trošičku debilního videa. Jestli někteří máte rádi Minecraft, tak se dívejte, ale tohle bude trošičku blbé video, takže se vám omlouvám, protože já nemám žádné nic prostě, co bych mohl natočit na počítači. A proto jsem se rozhodl tablet. A tohle je naše varezácké dobrodružství. Do prk na mě to stojí. Ne. Myslím, že byste to měli dobře vidět. Jestli blběm, tak se vám za to omlouvám. A napíšeme si tam varezácké dobrodružství. Ne, varezácké ne. Napíšu tam YouTube. YouTube. No, ok. Bude to survival a my hraje tak. No, můžeme začít hrát. Takže jak jsem říkal, co to baví, tak asi dívaj, že se to nebaví, je jejich chyba to vypnou. Nevím čím natočit, takže promiňte. Tak jo, vyšlo. I když já nejsem varezák, abyste věděli. Já mám koupený. A jmenuji se Kick.cz tady na tom. Au. Doufám, že vám to nevadí. Oh yeah, no a zbijeme si tady kravičku. Promiňte, že mluvím tak debilně. Ne, hned mapíme si kravičku, půjdeme nakopat nějaké dřevo. Mám, dám si to na easy. No, mohl bych nějaké až budu mít meč. No, už to začíná, už mám minutu. Nevíte, že se mi to trošku seká. Možná i na tom tabletu se to seká, já teďka vnímám hru. Nevnímám. No, asi jo, bude se teďka dívám na ten tablet. A promiňte za to. Mám asi žluté srdíčka. Tak. Uděláme nám nějaké začátky, uděláme úplně maličký domeček, což dělám vždycky a vždycky mi to baví. Prostě ten design toho malého domečku. Tak. Budeme zabít nějaké krávy, aby jsme měli na jídlo. Ale nejsou tu ovce, to je špatné, nemáme postel. Tak. Dám si ještě, vemu si ještě nějaké dřevo na ten design toho našeho baráčku. Si to dám na 11, abyste to mohli vidět na celé. Okay. Tak. Když jsme měli, teď pobijeme nějaké krávy. Ten let's play bude menší, protože další budou kratší.
další budou větší a větší, ale já musím na záchuť. A to vážně. No, máme 2 kůže, takže je dobré, ale potřebuji maso. Hej, nezdrhej. Hej, dobré, děkuju. Ještě si pobijeme jednu a začneme si dělat baráček. Jak se říká tohle, možná, že no, ještě něco natočím. Samozřejmě. Ukážu ty začátky. Takže baráček se staví moc lehce. Klikáte levým. Takže tak. Ale asi budu mít málo dřeva. To jde poznat. Já to nějak blbě postavím. Tak jo, za chvilku budu zpět. Zatím pustím hudbu. A za chvíli jsem zpátky. Dobrá, promiňte. Doufám, že za to nebudu mít autorské práva. Což by vážně nebylo dobré. Tak, asi půjdeme ještě pro dřevo, takže můžu déle natáčet. Ale chci jenom dneska postavit ten baráček. Příště děláme něco jiného. Tak. Tak, ještě jedno. Ještě, že mám nějaké jídlo. Ale moc mi to nepřidalo. No, tak ještě půlka mi zůstala. Tak, tady mám baráček. Budu mluvit trošičku nahlas, protože vy asi přes ten tablet neslyšíte, takže tak. A budu strašně mě natáčet, bo mě to strašně baví. A peníze mi teďka nepřichází, takže to dělám jenom pro bavení. Nemám si nemá něco. Já nevím, jak se to vyslovuje. Pardon. Tak, ještě 4 potřebuji. Potřebujete strašně hodně dřeva na těch, takže kopete bloky levým tlačítkem myši a skládáte pravým a ovládáte ho V a S, ale já ovládám pouze Včkem a hýbu se myší, ale vy si to můžete dělat, jak chcete. Já už jsem si na to zvyk a dělám to tak. Budu tady, jak to mám ještě výšku. Tak. Budu mít 6, myslím, nebo víc. No, tak 6 ne, určitě. Tak 7 asi. No, 8. To je. No, tak aspoň budu mít ještě na něco. Vypadáte jak slyše kadí bouda, ale já tomu říkám domeček. Někteří to dělají na 2, ale já to chci na 3. Je to takové zbytečné. Tak.
potom si uděláte, takhle se dělá dřevo, dáte si normální z toho dřeva, takhle si to dáte, takhle máte dřevo. Bench se craftí takže tenhle stick, který se dělá z těchto dvou. Máte stick a potom vezmete tyhle dva a tak máte ten. Teďka vám ukážu všechny styly. Tak. Potom lopata, ta se craftí tak. Potom krumpáč, ten se craftí takhle. Ne, strašně lehké. No, takhle se craftí motička a takhle pardon, že mluvím takhle to. Takhle krumpáč. A z toho si můžete udělat třeba barnění. Třeba si udělám boty. A můžu si je, jak chci nabarvit. Tohle je ta nová verze, že? Ti, co neumí stáhnout Minecraft, tak určitě ukážu. Pro varezáky a i udělám si třeba oranžovou. Ještě si zajdu na to, protože oranžová je moje nejoblíbenější a barva. Znáte mě, jsem Kenny, že? Tak, mám oranžovou. Tak, oranžové boty a mám oranžové boty. Tak, mám oranžové boty. No a ještě ukážu další několik craftingů, to se nemusíte bát. Teďka vám třeba ukážu dveře. Dveře se dělají takhle. Což je docela hodně lehké. A já si udělám dvoje, protože potřebuji dvoje. A někde jsem udělal 3? Ne, to je divné. Aha, tady 3. Dobře. Tak. Tady mám dveře. Tak. A tak. Vážně se těším, jak budu hodně natáčet, jenom to bude v blbé kvalitě, to se vám strašně omlouvám. Ale nedá se nic dělat, že? Ještě si zajedu pro dřevo a bude to takový fajný malý baráček. Ještě, jo, dělám toho více, chci ještě udělat takový přístřešek nahoře, to vypadat takové jak ježíbecké. Tady jinak je to fajné, protože jak budu chtít něco dělat z pístů, to ještě pochopíte, jestli někdo neví, co je to píst. No tak tady by se měli spávnovat slimeové. To jsou takový mobové, co vás chcou zabít. Takový gumový. Tak. Natěžíme si ještě 2 stromy. A jinak chci říct, že jestli znáte Ondru Močku, jeho kanál, máte popise videa. No, možná. Jestli ho tam dám, protože já nevím, jak se na tabletu dávají popisy. A dopliknu, už je tma. No tak asi přístřešek neuděláme. Tohle bude asi konec dílu. Ještě pobijeme nějaké krávy, protože potřebuji najíst. No, tak už ne. Tak, dobré. A když je tma, tak to jde vidět, že monstra budou útočit. Když máte peaceful, když to máte na anglické, tak máte peaceful. A když máte peaceful, tak to není dobré. Takhle vám to můžu říct. Protože kolem vás budou monstra. Takhle se dělají schody. Tak. Dělám si jich 12. A takhle se dávají na střechu. Normálně. Tak, pardon, A vidíte, už zombie jde po mně. A creeper je taky. Tak. Takže jo, tak to by bylo asi konec videa. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Určitě nezapomenu pokračovat. A jestli se vám líbilo, nezapomeňte dát like. A jestli budete hodní, tak i odběr. Ježišmarja, to jsem nechtěl. A uvidíme se u dalšího videa. Takže ahoj.